Jedna z nejstarších vinných výstav v České republice, takzvaný vinařský Wimbledon, má za sebou už 52. ročník. Valtické vinné trhy se každoročně těší více než hojné účasti z řad milovníků vína, kteří zde mohou nejen ochutnat nově oceněné ročníky, ale také si užít krásné prostředí zámku a atraktivní doprovodný program. Každý rok je specificky nejvíc tím, že jsou zde nová vína. Budou zde vlastně jako jedna z největších výstav, které u nás, tak první představené nové kolekce z ročníku 2018. Je zde více než polovina vzorku je právě z ročníku 2018, takže mladá vína, takže vinaři vlastně přijeli do Valtice mimo jiné, ne zasoutěžit, ale mimo jiné i představit vína z ročníku mladého. Hlavní vítěz je vinařství Mikrozvín a vinařství Moravíno za bílý šampion Riesling Vlašský. Nechci říct, že už je to tady taková tradice na jižní Moravě nebo na Mikulovsku, ale je to jenom dokazuje to, že tato odrůda, mám tím na mysli Riesling Vlašský, skutečně do té oblasti Pálavy a Mikulovska patří a na těch výstavách bývá hodně úspěšná. No a z Moravína, kive, Frankovka, Vavřinec, pěkné víno na dřevě, sám jsem ochutnal, takže opět jeden z takových jako krásných důkazů o tom, že na jižní Moravě jde udělat světové červené víno. Střední vinařská škola už je dlouhodobě spoluorganizátorem téhle prestižní výstavy a podílíme se vlastně úplně od začátku, od samotného výběru vzorků až po to dnešní slavnostní vyhlášení. Jsme za to rádi, že my se snažíme vlastně naše žáky naučit, jak taková výstava funguje. Úplně od té mravenčí práce, která tam je, když to řeknu úplně od začátku, někdy v měsíci březnu se vinaři přihlásí, přivezou na sběrné místo vzorky a když vezmete, že těch vzorků je nějakých 770, takže to je velké množství kartonů, velké množství vína, všechno je potřeba vytřídit podle nějakých kritérií, podle nějakých pravidel. To všechno děláme vlastně společně s žáky, vysvětlujeme jim na tom, jak takové výstavy vlastně fungují, jak je potřeba ty vína seřadit, vytřídit, aby to dávalo smysl. Potom za měsíc vlastně přijedou degustátoři a vína se hodnotí, to znamená zase žáci se učí, jak se ty vína nachystají, nachladí, roznáší. A za další měsíc květnu vlastně je ta dnešní výstava a zase jsme se s dětskama spolu podíleli na nachystání tohohle krásného sálu Valtického zámku. V následujících minutách vám představíme vinaře, jejichž víno nejvíce okouzlilo odbornou porotu. Je to výborný pocit, protože to není jenom soutěž, co se týče tohoto okolí, ale samozřejmě v rámci celé České republiky a dá se říci, že částečně možná i Slovenska, protože pořád je to historicky jedna z nejstarších soutěží v České republice. Takže pocit je výborný. Jinak vyhráli jsme za Mikros za Riesling Vlašský v tratě Liší vrch. Je to podle mě úžasné víno, lehce botrytické, pěkné, plné, hebké. Takže za mě moc pěkný produkt a určitě jsem mu přál, aby i uspěl a to se podařilo. Byli jsme oceněni za dvě vína, za Rulandské modré ve výběru z Hroznů ročník 2015. V Bariku jsme získali velkou zlatou medaili a zlatou medaili za Neuburské pozdní sběr mladé víno ročníku 2018. Rulandské modré i Neuburské je z Velkých Pavlovic, z viniční trati nad Zahrady a Rulandské modré zrálo 14 měsíců napůl v nových barikových sudech, napůl v sudech trošku starších a Neuburské je krásné víno z velkopavlovických klonů, které jako šlechtitelská stanice neustále máme a neustále přinášíme na nové plochy, takže za ten Neuburg jsem snad trošku i více rád, než za tu velkou zlatou, za ten Ruland. Na tuto dvoudenní oslavu vína každoročně přijíždí více než 4000 návštěvníků, kteří mohou ochutnat nejlepší vzorky vín z celé republiky. To vše v atraktivním prostředí Valtického zámku. Valtické vinné trhy je jedna z nejprestižnějších soutěží vín. Nenadarmo se jí říká vinařský Wimbledon, protože se sem sejde více jak 800 vzorků z České republiky, ale i ze zahraničí. Letošní ročník je 52. a je to taková oslava vinařství v našem městě. Je to jedna z největších akcí pro vinaře, kterou tady pořádáme. Město samozřejmě s vinařemi spolupracuje, jak teda turistické informační centrum, které propaguje vinaře, no ale děláme různé vinařské akce nebo akce, které souvisí s vinařstvím.